What's my name? Say it louder. What's my name? What's my name? První položka na seznamu bude uvítat všechna království i říši divů. Ne. To je pro princeznu Red. Srdcová královna! Léta jsem čekala, až mě zase pozvou. Ale Auradon je pro tebe děs. S mou dcerou už být nemusí. Fakt? Vážně? Projednou si obleč něco důstojného. Bridget! Teď je jí královská výsosti. Budeš princezna Red. Vždycky jsem se tam chtěla mrknout. Měla bys někdy zajet. Představím ti žvahlava. Kdo je ten žvahlav? Stvůra a žere otravný holky. Vypity popity! Jako byste v životě nezažili převrat. Tohle je šílené. Jednoho dne mi poděkuješ. Nikdy nepokleknu před tyranem. Sraste jí hlavu! Mami! Zvládneme to. Jak zastavíme tvou mámu a zachráníme mou? Tohle je stroj času. Děláš si srandu? Vypadá to, že si ji dělám? Můžeme se vrátit. Zachránit naše mámu. Kde to jsme? Ne kde. Kdy? Mami! Ty jsi Bridget? Z říše divu? To jsem já. Obejmutí? Nechápu, že máma bejvala hodná. Udělejme vše, aby taková zůstala. To je sestřička Uršuly. Dík. Není zač. Za všechny. Z mámy se stane máma kvůli Uljaně. Budeme mít jenom jediný pokus. Tak hele, přísavko. Třeba to nebylo tak zlé. Já ji prostě změřím! Tak asi bylo. Musím tě varovat. Když pozměníš strukturu času, může to mít důsledky. Na té straně. Promiň. To je zrcadlo? Co to umí? Ukazuje budoucnost. Dívala ses? Ne, proč si kazit takové překvapení? Určitě bude báječná.